kterou Karlsson pálí. Vede naší brány a teď lokou a je to gol. Johan Harju doráží a Švédsko využívá přesilovku, čas 8.29. Kašpár, Mojžíšová za gol! Česko vyrovnává na 1-1. Teď nebezpečné rojení modrých dresů a Enqvist dává gol, odražený kotouč. Našel nejrychleji a Švédsko znovu vede. Boráček posílá před bránu, Rachůnek a pál gol! Rachůnek prostřelil! 7 sekund před koncem vyrovnává na 2-2. A výborně, bokou se ani nepohnul. A gol! A teď už Umar vyrovnává, prostřelil Bokouna. Gol! Jan Marek dává znovu svůj nájezd. Je to tady! Tomáš Bokoun znovu vychytá nájezdy a český tým jde do finále. Je jasné, že tohle utkání nebylo pro úplně